nebylo nic. Pak Hospodin stvořil kontrabas, já jsem se na něj naučil hrát a v zápětí na to jsem se narodil. To bylo 2. července 1932. Prý Břeclavské vysedaju na ní chlapci na čočapanech. Vysedaju na ní chlapci na čočapanech. Lančočané my pro vás nemáme malované izby. My pro vás nemáme malované izby. Valdemar Matuška je ročník 1932 a narodil se 2. července naprostou náhodou v Košicích. Protože jeho maminka Mia Malinová byla operní zpěvačka, dokonce ve Vídni zpívala se slavným tenoristou Leo Slezákem kdysi, a náhodou právě byla na zájezdu v těch Košicích. A tuhle tu znáte. Hej, horí, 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 či... To na mě moc vysoko, že jo? Já jsem se spíš věnoval folkloru. Dokonce i v 18 letech jsem udělal konkurs do státního souboru písní a tanců kvůli tomu, že jsem chtěl studovat folklor, protože u nás se totiž zpívaly lidové písničky a národní písničky. A mě strašně bavili, proč? Protože v nich je lidová moudrost. Jak rybka za vodou. Moc milá a moc hezká, ta s kytkou v klamě čeká na mě možná ještě dneska. Jo, ho, ho, tuhle rundu platím já. Jo, ho, ho, tuhle rundu platím já. 5 let jsem pár svých oudů měl jenom v golfském proudu. Snil o slečně, než konečně jsem vstoupil na rodnou hroudu. Jo, ho, ho, tuhle rundu platím já. Jo, ho, ho. Platím já. Valdemarem jsem se prvně setkal v roce 57-58, tak nějak. Nás okouzlil svojí osobností. Poněvadž to tady ještě nebyl, taková postava, zvlášť v tom socialismu, že jo. A to ještě neměl fousy, měl brýle takový ze sekaného skla, ale a ty černý vlasy kudrnatý, který by měl jako dost mohutný, takový trošičku spíš do afro. Byl zajímavý na pohled už. Mě prostě tak trochu štval. Já. Protože on to byl pořádnej kus chlapa, sympaťáka, který měl hezky zabarvený baryton a navíc ještě mu zvonily výšky. A to už na mě jako na tenora bylo trochu moc. Teď to je do dneška, on děde, když je ve formě, tak je úžasný prostě. To je kus chlapa.
od pana Matušky máme nejradši písničku Slavíky z Madridu. Balda byl normální kluk, jako všichni ostatní, na uměleckou kariéru nepomýšlel. A potom se jel do Karlových Varů učit sklářem. U Mozra velice rychle přišli na to, že má chabé zdraví. Sklářina je těžké zaměstnání, tak toho musel nechat. A vlastně se začal živit uměním. Tím okamžikem, když jsem vstoupil na půdu teda umění v uvozovkách, jsem neměl kde bydlet. Peníze jsem neměl skoro žádný, ač to zní komicky, ale já jsem měl 1450 korun měsíčně při 21 povinných představení. Ale když chudák nechce pracovat, tak je vágu. Valda je živel. Vždycky byl živel. On přijel sem a já nevím, to by nikdo nezvládl, co ten Valda, který prostě spal v divadle pod jevištěm, přikrýval se oponou a žil opravdu život takovýho. To byl slavný bezdomovec vlastně. Slavný homeless, protože ten Valda, já nevím, měl dvoje oblečení nebo co a tehdy jako trošku popíjel, což občas bylo dosti někdy na překážku a zlobil opravdu. Já jsem přišel k němu od Vericha, že jo, teda do semaforu. A to si vzpomínám, že už říkali, no už se začínáme zpamatovávat z těch začátků, Valda už má peřinu. No, on spal někde. On spal na chodbě, právě ve smečkách. No, ve smečkách nějak, no. Na chodbě. Ale za to jsem měl největší byt z celé Prahy. Celý divadlo od 11 hodin patřilo mně. Tohleto jsme hráli s Olinkou asi, můžu to já vůbec říct? Před 25 lety, to je vlastně čtvrtstoletí, to zní lepší, že jo? Čtvrtstoletí zní lepší. To zní teda hůř daleko. To nevadí, jeď. Já si myslím, že to je přednost toho Valdy, že do zpěvu vždycky dával srdce, že nikdy to nebylo takový odosobněný zpívání, že vždycky, když zpíval oho, volám déšť, oho, volám déšť, dešťu pán, oceán chce pít. Takže jste měl dojem, že v ten okamžik začne pršet. Taky se to stalo ve Dvoře královým jednou. A ona začal. Oho, volám déšť, a v ten moment najednou rána, prsk, bouřka, jak když vyleješ lavor, že? A začalo šíleně lejt. No a přišel ten pořadatel a řekl, tak pane Matuška, jak vám děkuju, tak mi to zaplatíte všecko. My na něj koukali, jak to, že jako proč by měl Valda platit, že přišla bouřka. On ten člověk byl přesvědčený zkrátka, že to Valda přivolal, že jako mocný čaroděj tady, tak
Pízgo hned, ale to bylo neskutečný. To, kdyby to šlo bývalo tenkrát nafilmovat, tak to bylo neskutečná krása. Oceán chce pít. Oho, volám déšť. Oho, volám déšť. Neptún sám chystá Jako to Valdemar uměl v mimo hudebním životě se ženskými, tak možná ještě lépe za mikrofonem. On ať zpíval s Evou Pilarovou, s Hanou Hegerovou, s Helenou Vondráčkovou, s kteroukoliv partnerkou velice souzněl. Ty hlasy šly dohromady. Kde jsi včera spal, se ptá. To se nikdo nedoví. Komu šeptám, rád tě mám. To ví jen noc dozněla a tak lípky nedělá. Víte co, on jednak teda ten Valda maloplatný skvěle zpíval, zpívá dodnes výborně. A v tom jeho zpívání ani nebyla vypočítavost nebo technika, tam bylo srdce obrovský. On měl ohromný charisma a na tu dobu to byl exot v podstatě, že jo? Protože kdo byl jiný na jevišti nebo v televizi takhle fousatý jako on, že jo? Kudrnatý vlasy, uhrančivý oko, no tak se ženským líbil, já se nedivím. To jsou takový opravdu přírodní talenty a to ten Valda byl. On neměl komplexy. Já, možná, že má, já nevím. 4. Ale na mě působil tak sebevědomě a vyrovnaně, že jako lámat si hlavu, jestli z tohoto pohledu budu hezčí nebo méně, nebo jestli jsem tu roli pojal dobře či špatně, nebo tu písničku zpracoval. Ten Valda přišel, zaspíval, zahrál a byl dokonalej. Je dokonalej. Tare radam, tare radam, tare radam, tare radam, snít bude v noci, vedle náš veselý hlas, tare radam, tare radam, tare radam, tare radam, a Slavík závist, zvedne, až uslyší nám. Když jarní vánek čechrá tvoje vlasy, dododom, dodom, a s cítem šátku mého pohrává si. Dododom, dodom, když ráno zmizí. Valda nikdy nebyl na blondýny, já jsem nezažila v jeho okolí blondýnu žádnou. A já jsem, jak říkám, taky jsem měla trošku jiný typy mužských, ale myslím, že jsme si docela dobře rozuměli, speciálně v tom zpívání. Valda byl pro mě ještě dost takový jako rozdíl, protože ono to bylo, já nevím, 15 let nebo kolik, ale přece jenom v té době to rozdíl byl, čili já jsem spíš pokukovala po těch mladších klukách, musím se přiznat. No, rozhodně tak Valda byl velice hezký mužský, že jo, protože byl štíhlý, a ten jeho kukuč byl u hranči, ano, já jsem tomu velmi dobře rozuměla. Ty ženský mu nedali pokoj, to já jsem zažila mockrát, kdy dokonce jednou v Lucerně po koncertě za ním přišla dívka, velmi taková slušně vypadající, velmi hezká studentka, a zeptala se, pane Matuška, kolik bych vám musela dát peněz, kdybych chtěla, abyste se se mnou vyspal. No a Valda jí řekl, dámo, jděte do, no a to vytečkujem, jo? Taková malá holčička, který bylo snad, já nevím, 3,5 roku nebo kde, mu vynadala tomu Valdovi, přišla do šatně a povedala, Matučko, Matučko, já tě všude hledám, kde jsi? Můžeš mi podepsat fotografii, Matučko. Nebe je modrý a zlatý, všechny krásný a cudný,
mantily sváteční šaty, oči jako dvě studny. No jo, ale byl to ten, no, teda jako jo, ho hlídat před těma babama, to ne. To Kaja byl jak z nějakého internátu vedle něj. Dobře, ať mi závidí, já si dám sklenici vína. Tak zpívá proto, aby přilákal zaměstnání. Nechte mě příjemně štít, ve stíru pod líky poslouchat slavíky, zpívat si s nima pít. Já ho mám rád, protože on není podrazář žádný. On taky, co řekne, tak splní. On je to skutečně cowboy. On prostě radši koná, než aby někde měl velký slova. A je to muž činu prostě. Proto tam byl schopný vůbec v té Americe obstát. Chci ti jenom jednu větu, jenom jednu prostou větu vyjevit. Zuzano, na zahradě tvoje jméno z bílých květů vysázeno chtěl bych mít, aby mi tvé jméno Zuzana pod oknem vonělo od rána. Já jsem jednou řekl Karlovi Gottovi na jevišti, ty děláš vlastně Elvise, ne hlasem, ale pohybama. Tvůj vzor je Elvis, ale zpíváš jinak. Můj vzor, já mám taky vzor, samozřejmě, každý má vzor nějaký. A můj vzor je paní Ella Fitzgerald. Ta přišla k mikrofonu, nehnula se a zpívala. V tom je náš rozdíl. Bylo by to krásný, bejt melodí tónem, tím tónem, který hladí, jak hedvátej sál, tím tónem, co ladí a zní pod balkónem. By to byčený tón zní, od celého je zhodit, to bych si tak přál. On byl takový démon a dámy mají rádi démony, oni nemají rádi hodní chlapce. A vždycky byl to takový ten boj mezi Kájou a mezi ním, kdo vyhraje. V podstatě, ať už to byl Slavík nebo u těch dam, nutno přiznat, že oproti tomu Kájovi, který byl spíš takový, že ho měli maminky rády a že si říkali, no to pro moji Aničku, to by byl ten pravej. Řekl Kája, vypadal vždycky strašně slušně. Říkám, schválně vypadal. Ne, že by to s těma dámama neměli oba tedy. Ale u toho Valdy on se sklidnil, ku podivu. Kája jede dál. Ale víte, mě to údajné soupeření vlastně pomohlo tak trošku. Abych se nad sebou zamýšlel a chtěl se vylepšovat, být lepší. No jak to dopadlo, to není jako u sportu, kde se to dá přesně změřit. To zůstává otevřené. Ale každopádně musím říct, že Valdemar jako soupeř, jako právě v té hře, kdo z koho, vždycky byl čistý. Kde jsi včera byl, se ptám, to se nikdo nedoví, vy můj kvítku merový. Kde jsi včera spal, se ptám, možná měsíc jen to ví, ale ten nic nepoví. Já jsem nikdy neslyšela z úst Valdy, že by pomlouval Gota, a z úst Gota, že by pomlouval Valdu. To vždycky dělají všechno ty lidičky kolem. A potom, když se začali na zpěváky nabalovat takový ti impresáriové, producenti a tak dále, tak ti to dělají nejvíc. Jo? Ti dělají takový zlo mezi těma lidma, páč na to teda, na ně by měl být obnovený trest smrti. A jednou jsem mu taky řekl, když on byl už asi po třetí zlatým Slavíkem a já byl po třetí stříbrným Slavíkem, tak jsem mu řekl, Karle, zpíváš, tancuješ, řádíš jak utržený vagon a seš první. Já nedělám nic a jsem druhej.
Já jsem byl Slavík a on byl hned druhý, jako na druhém místě. A on takhle před tou, ale neřek to pro publikum, mě to řekl. Byl hezkej, jo, velice. Oči mu něžně planou, jak se tak prošeptal. A když mu řeknu ano, tak tiše zašeptal. Vy byste porád seděla a nevydala hlas. Valda má ještě tu ohromnou výhodu, že je, prostě on je komediant. On pak i dokázal, že jako herec velmi dobře obstojí. To teda Karel Gott, teda to tak úplně není s ním. Ale v jedné věci jsem nad ním zvítězil. Jsem o pár let mladší než on. Přibývalo jeho televizních rolí, jeho filmových rolí. Zdálo se, že Matušku chtěl každý jako takový typ novoromantického hrdiny, kterého by kdekdo chtěl mít za kamaráda, kdekdo by ho chtěl mít za bratra, za tatínka, za milence. Kdyby někdo měl vymyslet tak ideální typ, jako byl Matuška, tak by to asi nevymyslel. Nezapomeň, že jsem ženou jiného. Já nezapomínám, ale ty máš krátkou paměť. Když se snese noc a voní fialy, měsíc v tůni sítě rozmotá, nic na světě palčivý. To bylo hrozně, úplně jsem ho tenkrát nenáviděla, protože on měl nějak šíleně práce a ve 4 ráno jsme to museli točit, něco příšerného. No tak byl tak v laufu, no tak bába vstala, tenkrát jsme ještě vlastně nebyla bába. No tak prostě jsme to točili takhle brzy ráno. Potom v Limonádníku, že ho tam taky tam hrál. Vlastně můj první film, opravdový film, byl ten 7. kontinent s panem režisérem Gajerem. A tam jsem se sešel s panem Marvanem poprvé. Po druhý jsem se sešel s panem Marvanem ve Fantomu Morrisu. A doloval jsem z něho ty rozumy. Hodně věcí jsem se dověděl a musím říct, že jsem se taky hodně věcí naučil. Ten poslední film, který jsem dělal, to byl Noc na Karlštejně a tam jsem se zase sešel s panem Marvanem, kterýho jsem měl moc rád. A tak pojďte. Tak tady ve filmu Noc na Karlštejně odtud vycházíme s panem Marvanem po té krásné písničce. Když mám tekutou révu, tak věnuji se zpěvu. To zpíval pan Marvan, to bylo nádherný. Vycházíme spolu a já říkám... Je to možný, pane Purkrabí, že by na Karlštejně nebyl frau Cimor? Je, ale stojí to za starou bačvoru výsosti. Je. Na zdraví. Když mám tekutou révu, tak věnuji se zpěvu a život krutý lepší je. Když mám tekutou révu, tu scháním krásnou děvu, nech pravý muž sám nepije. Révo, révo, požehnaná, jiskra jak mladá pana, révo, révo, tekutá, zabarvená do žlutá. Tak tohle to jsou ty inkriminované schody, který pan Marvan neměl rád. A abych se přiznal, tak já taky nemám rád. Teď už. To víte. Ale to je jediný, co nemám na Karlštejnu rád. Jediný. A víte co? Vy už tu kameru vypněte a pojďte na pivo. Ahoj. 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 Je mi to úplně ježdo.
Valdemar je neuvěřitelný člověk. Vždycky byl, vždycky bude. Chci ti jenom jednu větu, jenom jednu prostou větu. Ale ten můj otec, zpívá. Zuzano! A my jsme přišli večer, on měl namodelovanou sochu a furt zpíval. Zuzano! On, otec se už nedostal k té druhé sloce a furt říkal Zuzano! Ale večer byla socha, jo. A já vím, že to všechno mělo určitý význam. To všechno. Hodné z času. You never know. La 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 Já rada vařím. Z takového kulinářského hlediska mě připadá pan Matuška jako velká mísa nových uvařených brambor, který kouřej. A je to něco tak, to jedí chudí lidi, jako delikatesu lidi. A je to pořád, a nemůžete bez těch brambor vejít, poněvadž je milujete. Kolikrát někde mi bylo nějak příjemně, dobře, říkám, je, on vlastně zpívá Valda, ani jsem si to neuvědomila. Valda měl někdy takovou, to se nedá říct slabost, ale on těch úkolů měl dost, takže někdy prostě si pomáhal, že si psal texty různě. Po manžetách a tak dále, jo. No, Valda měl výhodu, protože s těma fousama takhle a s tou bratkou všim, když byl playback, tak on to skoval do fousu a nebylo vidět, jestli umí text nebo ne. Mě Valdemar naštval někdy, ale to je, myslím, daný tím, že on měl radši kolegyně než kolegy a já se mu nedivím samozřejmě. No, a okamžitě, ale okamžitě ho vyžeď. Neckáře, bičem. Něco na hlavu. Osedlám si vítr místo koně, pobídnu ho ostruhama hvězd. Vyhoupnu se, zůru nad jabloně, do cesty se ptákům budu plést. Mnohdy nám dával najevo svoji prioritu. A samozřejmě mě jako Kandrdasovi to tenkrát strašně vadilo, tak jsem se snažil se mu vyrovnat částečně. My jsme se jednou pohádali, víte co, já už ani nevím, kvůli čemu to bylo. A teď bylo krásný, že jak my jsme si vykali, tak já jsem na ně řvala vy vole, on na mě řval vy krávo. Drželi jsme se za vlasy a střídavě jsme mlátili jeden druhýmu hlavou o zeď. Ach, ta láska nebeská. Jitka Frantová herečka začala strašně řvát a to nás od sebe trhal Darek ostřel. My jsme si na to s Valdou vzpomněli před pár rokama. Ani jeden z nás už nevíme, proč se to tehdy stalo, ale fakt je, že my jsme za 5 minut vyšli na jeviště. Nikdo nepoznal, že jsme měli nějaký konflikt. Je jak něžné pohlazení. Valda zlobil prostě to, ale prostě mu to bylo dáno, že on byl svobodný, on dokázal podepsat smlouvu i na 2 místa na jeden večer, což nebyla výjimka. A my jsme potom měli dost těžkou úlohu, poněvadž já si pamatuju jednou z Kladna mě volali večer, já jsem měl volný večer, volali mě domů, říkali, pane Suchý, prosím vás, tady je plný sál lidí a čekají na Valdemara Matušku a on, nevíte, kde je, on nepřijel.
No a pak jsem zjistil, že měl někde v Kobylisích vystoupení. A to se stalo několikrát, nebo dokonce jsem, mám i stížnosti písemný a doložený smlouvama. Ten taky mohl vyjít ráno z baráku bez 5 koruny a věděl, že může jet taxíkem, může všecko, protože národ ho tak miloval, že mu bylo, pro ty lidi byla radost se s ním setkat. Já jsem dělal chůvu tomu Valdovi a vždycky jsme spali na zájezdě v jednom pokoji, že jo. Já jsem měl na starosti, aby ho trošičku ohlídal, Valdu, a já si myslím, že se mi to většinou podařilo. Třeba za auták mě přivázal prázdnej sud, takový ten 50-litrový hliníkový tenkrát, že jo. A samozřejmě člověk jak jde, tak si moc nevšímá takhle okolo auta. Konečně odjíždíme prázdně, tyhle tam na teď a krucná ono. Co to je? Já to, teď jsem to nemohl rozjet, se slyším rachot šílený, co se to odehrává, že pak vylezl on zatím ten sud. Jak to vykoumal, jak to přivázal ten sud, ne, jako se neutrh, nevím, ale bylo to úděsný. Vyprávělo se hodně, no. A to, co na nás neprasklo, to vám dnes povídat nebudu. Zdánlivě velkou změnou bylo, když Valda přešel od orchestru Václava Hybše k trampské skupině, ke kamarádům Táborových ohňů, KTO. Říkám zdánlivě proto, že se mi zdá, že jedna věc se neměnila. A ta se dokonce moc neměnila ani tím, že Valda začal žít se zpěvačkou Olgou Blechovou, což byl krásný, zdravý hlas. Ona zpívala v rokoku, tam se seznámili. Známe každou louku s lunou, já a můj syn. Říkáme si s inčučůnou, já a můj syn. Máme poklad s ryzím zlatem, rádi nudle se špenátem, já a můj syn. Myslím si, že nejlepší kousek života bylo to, když jsme se s Olinkou vzali a narodil se nám Valdemar. A hlavně, že jsme byli pohromadě a že jsem se mu mohl věnovat. Chceme se stát kominíkem. Já a můj syn. Já mám s Valdemarem nádherný život. To, co mi připravil za celou tu dobu, co jsme spolu, že máme fantastický dítě. A doufám, že aspoň z poloviny on cítí to samé, co já. Mně by stačilo, kdyby cítil aspoň z půlky. Že teda to tak mezi náma je dobrý. Ten Valda v té svý plejádě těch slavených dnů, on nikdy jako člověk nezažil, že by byl někde v nějakých milostných aférách. Skutečně já to nevím. On měl prostě tu svoji Olinku, kterou má do dneska, a já si myslím, že to je vzácně vyrovnaný a takový prostě šťastný manželství. A to je málo kdy u těchto těch typů slavných zpěváků. Když jsme hráli s Hybšem, tak sice nás chtěli v zahraničí, ale protože to byl velký orchestr, tak se to nedalo zaplatit. Tak jsem poprosil Hybše, aby zmenšil kapelu, a on naopak řekl, že bude kapelu zvětšovat. Tak jsme se rozešli, ne ve zlým, ale prostě z těchto technických důvodů. A já jsem s
se dohod s kamarádama táborových ohňů, že bychom mohli začít dělat třeba country, muziku. A ku podivu to vyšlo a byli jsme čtyřikrát v Nashvillu. Takže to, co se nám nepovedlo s Hipšem jezdit po světě, tak se nám podařilo v malý partě a sjezdili jsme půl světa. V nohách mám už tisíc mil, teď mi zbývá jen pár chvil. Cestu znám a ta se tam k nám nemění. Těch tisíc mil, má jeden směr a jeden cíl. Bílej dům, to malý bílý stavení. Kousek dál a já to vím, tu vidím už stoupat dým. Šikvej štít, střechyčný k nebesům. Těch tisíc mil, má jeden směr a jeden cíl ten starý známej bílej dům. Jeden cíl ten starý známej bílej dům. Po představení chodili lidi a oni hodně gratulujou, víte, a takový jsou srdečně. A vůbec je to tam taková výborná parta, protože to, oni tím žijou leta letoucí. To je meka country. Zase nějaký pán říká, já jsem prostě fascinovaný. Já jsem nikdy nevěděl, že ta vaše řeč je tak podobná naší. Já jsem skoro všechno rozuměl. No tak já už jsem neměl potom odvahu říct, že jsme zpívali anglicky, ale potěšilo nás to. Matuškovi vztahy s režimem nebyly ty nejhorší. Nebyl na tom třeba tak špatně jako Marta Kubišová. Jejíž hlas se nelíbil zejména manželkám těch komunistických funkcionářů. Oni v tom hlase pořád nějak slyšeli děvku. Kdežto Valdemar Matuška za to nemohl. I těmhletěm lidem byl sympatický. Byl to prostě ten hezký hlas, lidový typ. Můj typ nejsi, já mám svoji Gracie, svoji malou Gracie, a ty jsem srdce dal. Jo, přeště zdraj, zlatý přeště zdraj, zlatý přeště zdraj, a jak to bylo dál. Jo, tískám. Totiž někdy se stane taková věc, že ani nevíte, že jste šláp někam, z čeho oni by mohli udělat malér. Například já se říkal, jede chlapec na kole a vlítne mu do cesty malá holčička. Tak aby ji nepřejel, tak to strhnul směrem na chodník, narazil a přes ty řiditka vlítnul rovnou do zelinářského obchodu a porazil tam melouny, pomeranče, jabka, všecko se to tam válelo, banány a tohleto. A zapomněl jsem říct, že to bylo v Mnichově. To už nedošlo. Lidi řvali smíchy, já nevěděl proč. Jo? A tam přišlo udání, že si dělám srandu z našeho zásobování. Třistapětašedesátkrát rok, dnes a denně mění ten svůj krok. 365 dní, náladu mám, ta se nemění. 365, já vám září, zpívám stále, zpívám celý rok. 365 zlok, daleko letaní mikroskop, netřeba mít, stačí jenom vtip. A slunci 365 rád, budu se řád jeden. Ale jednou jsem se postavil, to bylo v televizi, to mi může potvrdit Franta Živnej i Franta Polák, že mě zavolali, abych zaspíval velkou sovětskou píseň. To si pamatuju jako dneska.
Franta Žiné říká, je to nádherná, je to takzvaná velká píseň. Já říkám, Františku, dej mi pokoj s velkýma písněma. Já to prostě zpívat nebudu. A on se zarazil, protože to nečekal. No a protože to musel ten Franta Živnej nahlásit tomu Eliášovi, to byl takový šéf, který tomu sice nerozuměl, ale za to byl fízl. No a když mu to řekl, tak on říkal, no tak nebude zpívat velkou píseň, tak nemusí zpívat vůbec. No a tak jsem 3/4 roku nespíval. Má, co chtěla, její láska, ta se lehko oželí. Má, co chtěla, za to, že mi jiný lezl do zemí. Já si budu zpívat jak dřív, mě tenhle příběh málo dojímá. Má, co chtěla, že jí přeji v holce, ať se tady má. Já jsem přitom zažil jednou v Paříži na zájezdu jeho ostré střetnutí s Antonínem Dvořákem. Toto krásné jméno nosil neblahý pán nad veškerou hudbou u nás, tenkrát pracovník UVKSČ. Oba měli trochu vypito, ale v té situaci mu Matuška řekl, když ten Dvořák se pořád dožadoval, viď Valdo, že mě nemáš rád, a on říkal, ale mám. A tak Valda se pak namích a říkal, to víš, že tě nemám rád, a až to praskne, tak ti namydlím schody a ještě tě kopnu do zadku. Tak to nevím, kdo si z toho pamatoval, když se pak probrali. Já jsem tady natočil desku, která jsem měl Sen svým pánem, a jenom kvůli tomu titulu ji nevydali. Tady je prostě takový regírung a vy řeknete, oni nám druhou díru do toho neudělat. Máte to marný, mýlíte se. Oni, když budou chtít, tak vám ji udělají a pamatujte si to, že to strašně bolí. Který se nedávno rozhodl emigrovat do Spojených států. Valdemaru Matuškovi telefonoval z mnichovského studia Sláva Volný. Tady je Valdemar Matuška, Florida, nazdar! Nazdar! Jsem rád, že dnes můžeme pokračovat v našem rozhovoru přes oceán. Mezitím jsem ale četl, že jste pat, tedy morálně pat. Sdílíte tento názor, který se snaží Rudé právo sugerovat svým čtenářům? Že jsem nic necítil. To se budu muset zase nějak morálně pozvednout. A co tím jako asi mysleli? Emigrace. Jestliže to napsalo Rudý právo, tak to asi bude pravda, protože Rudý právo má vždycky pravdu. Když to vám nemá, tak platí, ale to je tak. Já se morálně opět zvednu. To já slyším. A budou to ještě rádi slyšeli naši posluchači, ale hledeme, že to bude předělat i prostředky. Se souvislosti s naším odškodem rozestaní na jiné téma. Zastavte mi smutný hráč, lidem svědectví, o něm notář. Když teda potom se najednou objevila zpráva o Matuškově emigraci, tak mě to zas tolik nepřekvapilo, protože to je to, že stokrát se chodí se džbánem pro vodu, až se ucho utrhne, a pro Matušku představa, že i ten malý Valdemar bude vyrůstat do téhleté nesvobody, byla asi špatná. Zkrátka já jsem mu tu emigraci vůbec neměl za zlou, bodeť by jo. A když jsem se dozvěděla, že Valda teda zůstal za hranicema s Olinkou,
tak jsem říkala, no tak to se divím, že to neudělal už dávno, protože skutečně jako na jeho trpělivost a na jeho natyrel to musela být teda opravdu síla. Já jsem najednou v tom momentě, jako když se vám cosi zhroutí, jako když, i když my jsme spolu nedělali v té době, tak najednou tady jakože jakýsi konec něčeho, co už se nikdy nevrátí. A já jsem ten moment měla pocit, jakože i to mládě je nenávratně v čudu. Jo, takový to byl nehezký pocit. Když mi šlo na 16, to býval nádherný čas. To býval nádherný čas, kdy dívčí smích měl chuť tajemnou. Ten lán přede mnou. A my jsme to nezdržovali. Když to byl Černobyl, tak kluci představovali Ferryho Friedricha, který je z Brna, hraje na steel kytaru, a on říká, on je Brňák, ono se mu tady víc líbí. A Ferry nic netuše, řekl, tady rostou lepší houby. A já vůl samozřejmě se řekl, letos houby nezbírat. A kvůli takovýhle a přišlo udání z Budějic. On říkal, no, že teď po tom Černobylu, jak vybouchnul, takže ty houby víc rostou, ale že jako svítějí ve tmě, protože jsou radioaktivní a tak. Potom došlo k tomu, že ho předvolali k výslechu, já ho tam vezla, seděla jsem hodinu v autě, pak po druhý tam na Letnou do té kachlíkárny takový. A pak jsme jeli teda na dovolenou a v podstatě jsme se rozhodli ale, že zůstaneme venku, až venku, ne tady. Když jsem se slavným stal, to býval nádherný čas. Víte, nejhorší jsou emigrantský sny takzvaný. Stojíte na letišti, nemáte pas, okolo vás stojí s puškama. To prožívají prej všichni. Valda byl tak obrovský, obrovský, dneska by se tomu snad řeklo šovinista, že? Čech, a on řekl, že se nebude učit žádnou řeč. Že se nebude učit ani německy, ani rusky, nic, že čeština je nejkrásnější jazyk, jaký je na světě, a že všude po světě, kde bude, a těch, kdo bude zpívat jenom česky. Takže on byl odkázaný v podstatě jenom na tu klientelu těch krajanů, kteří se zachovali k němu ohromně. Že? A já si myslím, že jestliže má mít Valdemar junior bratra, rudýho bratra, tak je to radši Indián. To všechno vodné z Když jsem byl ještě malý, tak se mě vždycky ptali, zdali chtěl bych pásat stáda krav. Proč tak se mě ptali, když nakonec mě dali na loď starou a řekli mi blaha. To všechno vodné z čas, to všechno vodné z čas, a hlavu za to dám, že nevrátí se nikdy k nám to, co všechno vodné z čas. Na vezdejší poutí bylo je spoutí, protože tam žije Janeček. Zpětěl jsem proti proudu, když chcel jsem rodnou hroudu, pohnutím jsem se nemohl vtihnout. Co všechno vodné z čas? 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 Hey!
pak přijel po druhý, po třetí a tam byl najednou ten Valda obrovsky vstřícný, bezvadný a říkal, hele, přijeďte k nám s tou Evou na Floridu a říkal mi, jak dělá, jak si koupil soustruh na dřevo a ukazoval mi fotografii, jak si dělal zábradlí. My jsme tam na chalupě vlastně, na čerstvém vzduchu, tady jsme doma, ale tam jsme na chalupě, akorát, že to máme trošku dál, ale je to dražší. Ale asi před třema rokama jsem říkal, nebojte se, oni vám několikrát zdražejí benzín a budeme na tom stejně. Když máš v chalupě orchestrio, nevadí, že do ní fičí. Naraz přestanou zloby i schon, i ten kůl v plotě zas klíčí. Štěstí nekoupíš za milion, a přece ti na dosah leží. Když máš v chalupě orchestrion, přeslechneš rád ty hodiny na věži. Když máš v chalupě orchestrion, nevnímáš, jak ten čas běží. Jeden náš kamarád mi napsal pro Valdemara, já jsem napsala muziku, a on mi napsal text na to anglický. A to je přesně to, co já cítím. A ta písnička se jmenuje You Were My Star. Ty jsi moje hvězda. A je to v tom obsažený, že vlastně je moje hvězda jako zpěvák. Je opravdu moje hvězda. A je i hvězda mýho srdce. You were my star. Tohle mi nedělejte, protože se rozbrečím. You were my star. Jardo, pojďte se! Tak teď se nalézáme na dvoře sklárny, kde jsem se tady s mým kamarádem učil. To tenkrát byly sklárny Invald. A víte, jak je to dlouho? Je to minulý století, 55 let. Ano, je to tak. Bylo to v roce 47, 48. Víš co, zapřeme to, pojď. Zapřeme to. Když jdou na mužskýho léta, což se může stát i nám, když se čáry v jeho tváři podobají roklinám, když má duši hodně popsanou, jen torza lásek zůstanou a jeho řeka míří k mořským písčinám. Když jdou na mužskýho léta a když se tu dlouho rval, když jdou na mužskýho léta, nebaví ho věčně cval. Chce žít krokem někde za scénou, mít svoji tornu zasněnou, ať svěžejší to táhnou dál. Takhle otevřít si knížku s jednou rukou za hlavou, usnout lehkou línou únavou. Zajít ke starýmu křížku, cestou sladce loudavou a žít zábavou, jen zábavou. Jenže když si splní přání a má ticho čas a klid a mohl by si bez starostně žít, pak je nesvůj, něco schání, asi to, čím doteď žil, než si najde cíl. Já jsem vždycky toužil mít zelený vlasy. Víte, že bych jako provokoval trošku, jako že bych měl kudrnatý zelený vlasy. Tak jsem chodil takhle po těch holičích a kadeřnicích a říkal jsem, co kdybyste mě obarvili na zelenou, to už říkal, ne. To. A vedle pupu
bylo takový velice slavný kadeřnictví, možná, že tam je ještě dneska. A tak jsem tam vtrhnul jednou, říkám, dámy, prosím vás, mohli byste pro mě něco udělat, nemohli byste mě obarvit na zeleno? A ta jedna se tak na mě dívá, ta jedna dáma, a říká, vy vypadáte takhle hrozně. A ještě kdybyste byl zelený, dejte s tím pokoj, jo? Ale pak jsem teprve zadlouho zjistil, že oni nikdy žádnou zelenou barvu neměli. Proto se vymlouvali, proto mě to rozmlouvali a dneska, když jí mají, tak už by to bylo vlastně po sezóně. Léta, což se může stát i nám, když se čáry v jeho tváři podobají roklinám, když má duši hodně popsanou, jen torza lásek zůstanou a jeho řeka míří k mořským písčinám. Když jdou na mužskýho léta a když se tu dlouho rval, když jdou na mužskýho léta a moc mu už nejde cval, stejně nežije jen v úvahách a sebe sám si zapřahá a do posledka táhne tu svou káru dál. A káru svou si táhne.